Jedině Talk Fusion nabízí tolik možností za tak málo peněz. 8 revolučních produktů v jednom výhodném balíčku. Video e-mail, videokonference, živé vysílání, Fusion Wall, sdílení videa, videoblog, formuláře pro odběr a automatické video odpovědi. Dejte své obchodní komunikaci nový rozměr. Buďte v kontaktu s rodinou a přáteli. Talk Fusion vám tohle vše umožní. Už žádné nudné černobílé e-maily. Za méně než 60 vteřin můžete komukoliv na celém světě poslat nádherně barevný video e-mail. Zvolte si ze 400 elegantních předtvořených šablon určených jak pro obchodní, tak osobní komunikaci, navíc dostupných v mnoha jazycích. Spolupracujte v přímém přenosu. S vysoce kvalitní službou videokonference můžete vyučovat, dávat školení a setkávat se tváří v tvář se svými kolegy, obchodními partnery a zákazníky po celém světě. Ušetřete čas, cestování a peníze. Změňte obyčejnou schůzi v živě vysílanou mezinárodní událost. Služba živé vysílání Talk Fusion vám umožní živě vysílat vaše prezentace kdykoliv, kdekoliv a kamkoliv na světě a pro neomezené publikum. Sdílejte svou plochu, streamujte video, chatujte s návštěvníky. Své živé vysílání si můžete dokonce nahrát pro budoucí použití. Udržujte krok se nejnovějším vývojem v online videokomunikaci a připojte se k první 3D sociální a podnikatelské síti na světě Fusion Wall. Nahrajte svá videa, sdílejte se světem své myšlenky a své produkty. A to nejlepší, jednotlivých zdí můžete vytvořit zcela neomezené množství. Pomocí služby sdílení videa můžete okamžitě poslat libovolnou videosprávu komukoliv ze svých přátel nebo příznivců na více než 200 sociálních sítí. Jedno kliknutí a jste všude. Povězte světu o svém produktu nebo o svých službách, komunikujte s rodinou nebo prostě vyjádřete svůj názor na stylovém videoblogu. Proč psát, co si myslíte, když to můžete jednoduše říct? Chcete oživit své podnikání, odlišit se a vyniknout v davu? Talk Fusion dokáže návštěvníky vašich stránek proměnit ve vaše zákazníky. Automaticky získejte nové kontakty pomocí našeho e-formuláře pro odběr. Umožněte návštěvníkům odebírat novinky na vašem webu, zdarma získávat nabídky a dostávat obchodní informace. Všichni víme, že na to, aby se z potenciálního klienta stal skutečný klient, je třeba více než jeden kontakt. Služba automatické videoodpovědi dokáže automaticky komunikovat s potenciálními zákazníky pomocí řady cílených videospráv odesílaných ve vámi zvolených intervalech. Je to, jako by pro vás 24 hodin denně pracoval výkonný prodejní tým. Připojte se k budoucnosti jménem Talk Fusion. Kdo Talk Fusion vyzkouší, ten si jej zamiluje a chce jej také. 8 revolučních videokomunikačních produktů určených pro zábavu i pro biznis. Špičková podpora, nejvyšší etické standardy. Přidejte se k firmě, které můžete důvěřovat. Využijte sílu Talk Fusion už dnes.